Tereze Kostkové jsme slíbili, že jí vyrobíme fotoknihu, a tak jdeme na to. Kde začneme? Začneme tím, že knihu, kterou si Tereza vyrobila v našem programu, zpracujeme na digitální tiskárně HP Indigo. Zde už vidíme tisk. Po vytištění knihu seřízneme po hřbetní straně, aby se dál dala zpracovat. Máme před sebou další část výroby, jdeme už do finále. Ještě ne, knižní blok se musí teprve slepit, ale už se blížíme. Vidím, že ten proces výroby je velmi rychlý, jsme na konci. Ano, tohle už je poslední fáze výroby, dochází ke lepení desek ke knižnímu hřbetu a tady už vidíme hotový výrobek, můžete si prohlédnout. Tak hurá za Terezou. Tak Teresko, tady a doufám, že budete spokojená. No já budu spokojená už jenom, že to je fotokniha. Já jsem strašně se těším. Takhle asi chápu tady, takhle, že se to strhává. To je napisu Vánoce. Ježíšek přišel. Tak já se opravdu moc těším. Teda se stane, nevím. O, bože. Krabice hodíme bokem. Bože. Je dovolený. Je to je právě krásný. Řekněte mi, co se vám vybaví, když se na tu knihu díváte, nebo když ji listujete. Jak jsme teď byli, teď jak to vidím, tak jsme byli v Benátkách, mám pocit, že jsem zase v Benátkách. Jako by to bylo včera. Jako by to bylo včera. Je to krásně, jste to udělali. A teď já musím vás teď jako věřit, zjistit teda, co jste pro mě udělali, je to teda krásný, děkuju. Nicméně to, co tady vidíme, jsou v zásadě mé fotoknihy. Občas dělám teda i to, co tady visí po bytě. Něco jsou moje i v ložnici třeba původní staré fotky. A prostě moje věci, jsem ráda, že v tom bytě je toho člověka něco. Já jsem tuhle někomu řekla. Nevím, někde jsme si povídali, já říkám, že ještě tady budou viset moje fotky. A teď jsem viděla na těch lidech takový, kráva je šitná. Chce se dívat sama na sebe. Tak tady bydlí a bude tady mít pětkrát kostkovou. A já říkám, teď jsem takový večer, říkám, ne, jsme si asi nerozuměli, jako ne moje fotky mého obličeje, ale jako to, co jsem já vyfotila, což není z ješitnosti, ale přijde jako osobní, když v tom bytě je něco osobního, nekoupený jako v hromadném krámu, co má každý. Ale jinak prostě vlastně, když o tom tak přemýšlím, co člověk vybírá do těch knih, i co jsem jako vám teda posílala za fotky, tak vlastně samozřejmě jsem tam je fotka, kdy se kouká ten dotyčný do objektivu a je to fotka prostě z dovolené, ale většinou se snažím a prosím všechny, ať se mě fakt nevšímají upřímně, ať na mě zapomenou, že fotím, protože vlastně sama miluju a raduju se z fotky, kdy prostě zastihnu toho člověka, mám pocit, že to je on, nebo že to je třeba ta chvíle, kterou jsme žili a že takhle to tam vypadalo, že se nenaaranžovala, neusmál se nikdo, kdo nechtěl. Někdo se šťourá v nose, někdo prostě neví, co se děje, třetí se na mě vesele směje, kdy tam prostě cítím zastavení toho momentu, asi o to jde. Jak když se zastavíte ve výskoku, jako když na vteřinu se mi podaří tohle, ať už je to člověk, nebo ta příroda, nebo to, co žijem. Takže už jdeme najít favorita nějakého? Já jdu, no ne, to jako favorita nenajdu. Já chci ukázat pro příklad, kdy jako chci demonstrovat, ať už třeba tady teda mýho Tondu, nebo našeho Davídka od Meneteře syna, kdy to je momentka, kdy se bouchl do oka, ještě mu jako tečou slzičky, prostě fakt se zranil. Hrozně si to s Tondou pamatujeme, vždycky říkáme, tady se Davídek zranil, báli jsme se o něj. Hrozně to jako zachycuje ty emoce. To je přesně jako Tondova momentka, kdy se byť se na mě kouká, tak s tím jako nepočítal. Nebo kterou já mám teda ráda, protože moje Neteř je nádherná žena, krásná. Tak já mám třeba ráda tuhle její, kdy fakt neví, že jí fotím, prostě není nalíčená, je to okolo tak jako mázlí, ona nese toho svého nejmladšího syna. Nebo tady, jak děti, ty si vyprávějí, ta něco loví, ta utahaná s třetím dítětem na zádech. A mě prostě to mě připomene celý ten moment. Cítím to horko, jak jsme šli, kam jsme šli, protože to víme my. Tak vlastně takové fotky mám ráda. A proč jste se oblíbila právě fotoknihy? No tak asi, protože mám ráda knihy. Knihy. Takže ano. Je to kombinace vašich dvou oblíbených věcí, asi fotky a knihy. Ano. Já mám ráda knihy. Když ke mně vejdete, tak jako první, co tam jsou prostě narvaný knihy, protože já mám ráda jako předmět, jako knihy prostě. Proto fotoknihy. A říkáte, vidíte, jak mám různé velikosti, hledám. A pak jako, že si můžu najít to téma. Jo? Jako jestli to když měl narosky, samozřejmě z těchto historických důvodů to je, že se jde cíleně. Nebo tady mám teda i tady jako svoji fotoknihu mýma očima nic. Prostě fotky, kterým samozřejmě může nafotit každej. To není nějak jako extravagantní. Ale já vím, kdy jsem kde byla, proč jsem to fotila, co to prostě bylo za nějaký můj okamžik. Takže vlastně asi
Já myslím, že prostě je to stejně jako v románech, že dáváte do těch knih svoje okamžiky a jestli je to slovem nebo obrazem, to je vlastně asi jedno.